Vítám vás u 8. dílu multiplayeru hry Space Engineers. Po takové delší době, po 2 měsících a kousek, natáčím konečně z další video, protože jsem byl v místě, kde nebylo zrovna ideální to připojení internetové. Takže to ani moc nešlo normálně hrát, natož ještě točit. Tak, proběhly tady nějaké úpravy. Když teda to šlo hrát, tak jsem něco tady udělal. Tady jsem rozšířil solární panely. Navigační světla na přistávací plochu jsem udělal žlutá, přebarvil. Tohle tady bylo, rozšířil jsem chodby. Jak můžete vidět, tady ty budky. A ten přistávacím tady nějakým tom. Ještě pak dostavím, to je taková přistávací plocha. Když není potřeba nějaká veliká, jen nějak tady pod ty nohy, aby to trošku vypadalo. Jsou tady ty putky, kterými se dá do toho vstoupit. Je to vlejzání dovnitř, to je bude jednoduchý, akorát to bude sranda správně tu loď zaparkovat. Samozřejmě ty chodby už jsou všechny okysličený. Jak můžete vidět dole pod tím odbarem, toolbarem, no nevím jak se to přesně tady jmenuje. Tak tam je napsaný ten kyslík. Ten další, ten druhý vstup, ten je úplně stejný. Tam to úplně to. A v dnešním díle bych udělal satelit komunikační, aby jsme mohli komunikovat mezi touhle základnou na Marsu. A tam jsem udělal souřadnice, když jsem letěl typem tady. Tam byl zaparkovaný, aby jsme mohli komunikovat tamhle s těžební stanicí. Takže ještě bych pak postavil, nevím kde přesně, ale asi tady. Asi tady bych postavil tu anténu. Samozřejmě na nějakém místě, aby se nepletla. Tady se bez toho citelnou přistávat. Tady se bude muset napojovat na ty konektory. Že v tomhle prostoru moc nic nemůže být. Tady předtím taky ne. Ten nevolný prostor bych chtěl zaplnit. To nádrže na nějaký vodík. Nebo ještě nějakou budovu, i když to asi nebude zatím potřeba. A někdy bych udělal i oxygen farmy. Jak se to přesně jmenuje? Myslím, že jo. Tada, oxygen farmy, no dobře. Bych pod to udělal i u soláru nebo někde jak jinde. Tak, doufám, že mám dost surovin natěžených. Jenom se chodit těžit. Najdeme si slučovací bloky, když tady to mám už zase přepli do angličtiny. To asi jedno, že to je merge blok a jak pak vypadá tady. Necháme si vyrobit dva. Nevím, jestli tu dobu přeskakovat to vyrábění. Zatím než to bude tak rychlý. Tak amen, tyjo, toho máme docela dost. Solární panel, ten tady asi zrovna nechci teď. Tak co bych si mohl vytvořit potom? Udělal jsem si takovou hrubou stavbu, v kreativě by to mohlo tak vypadat. Takže zprvu udělám merge block a ten pak, až to vynesu na to místo, tak to přestavím na anténu. Co to je? Laser anténa. Kdyby byla normální anténa, tak by to možná i vyšlo. Teď si nejsem jistý, podíváme se, schovám. 52 to by nevyšlo, normální anténa. Protože ta laser anténa má jenom 40 km a normální 50 na velkém gridu. Takže musím ještě mezi tím postavit satelit, aby ta laserová anténa přímo vyšla. Tak najdeme si merge block. Vidíme ho do žlutá, nevím, postavím ho. Tady vyšlo.
Hej, proč to nejde stavět takhle? Myslím, že to tak funguje? Jo. To už jsem se, takže to tak nepůjde. Pro ty merge bloky jsem nějak... nějak hodně nepoužíval a je to vidět. Nevím, když si zvolím nástroj, ta hra sekne. Čím to může být? Že tak, tak, tak. Už by to se mělo být dobře. Doufám, že jo. Nevím, jak tenhle díl bude dlouhej. Kusím se nějak to do toho normálního času vejít. Doufám, že se mi to nějak podaří to stihnout. Teď jsem se ale nafotil, co jsem plánoval. Dovnitř a tam bude gyroskop. Dálkové ovládání a něco bylo ještě veprostřed. Samozřejmě budou kamery. Na přední a na zadní straně. Ještě z té chytnu barvu. Jo, myslím, že tak to vezmu z tohohle. Samozřejmě to multiplayer z vždycky ty barvy hoděj do základního nastavení. Ještě bych si mohl vzít tu šedivou. To vezmu tady z trysky. Jinak v kreativu jsem už postavil další typ. To je vlastně kolikátka, typ. 40, to už jsem udělal 45. Ty křídla má trošku rozšířený. Uvidíme, jestli pak tady tu loď přestavím. Je tam i víc hydrogenových trysek. Teďka přemýšlím, ale co jsem to tam dával. Do prostředka za blok. Že budu třeba dálkový ovládání, gyroskop. Trysky jsou na venku. Reaktor tam dávat nebudu. Baterek těch tam bude 6. Tak, radši jsem se na ten satelit ještě podíval. Samozřejmě v tom prostředku nic nebylo. Takže jsem dal zatím vyrobit baterky. Doufám, že se vyrobili zatím, co jsem na to koukal. Ne, ještě ne. Neberu tohle, tohle. Celý pláty sám vezmu všechny. Tak s tímhle se trošku asi naběhám. Že tady bude to dálkový ovládání. A tady budou armor bloky. Barvy si asi musím vzít znova. Co se to seklo při kliknutí na nástroj? Zajímavý. Takže tady dáme modrou. Armor sloup chceme, otočíme si to takhle. Jo, dobře. Až na to kliknu takhle znova, tak už to se neseká. S tím by jaký mohl něco udělat. Tak, nahoru naházím baterky. Jo, screenshot jsem nechtěl. Ale tak proč by ne? Tak si uděláme fotku, no. Jak? To je, teď nevím, jestli jsem to... Teď jsem to trošku nesledoval, abych pravdu řekl. Jestli se mě neotočila ta jedna trošku, já to chci. Takhle. Takhle. Takhle, dobře. A? Už to otočilo. A proč, že by ty mě, bloky měly zůstávat, tak... Jak byly otočeny, no? Zatím to tak nevypadá, že prostředek hodíme. Armor blok. A možná bych si tu hru mohl dát do češtiny. Když už teda takhle to točíme. Tak, dobrý. Taky všechno.
Ty nahoře jsou ještě takový světla. Červený. Abych to toho náhodou nenaboural. Tak, najdeme si to, je 671, s tím bude hodně dlouho. 75, dobře. A dáme si vyrobit zatím asi ten gyroskop a tady to moc nebude, gyroskop a dálkové ovládání. A tohle si to zatím střihnu. To nošení baterek. Baterky jsem už dostavil teda. Dal jsem je zda nabíjet a dost citelně jsem musel přidat trošku uranu. Protože už tam bylo jen 10 ingotů asi. Což by moc nestačilo, jsem tam 200 přidal. Tak ještě jsem, když jsem netočil, natěžil jsem led, aby se naplnil nádrž a ještě něco tady zbylo. Tak dálkový ovládání, já jsem tam přelít. Dálkový ovládání a gyroskop už jsou vyrobený. Jo. Přemýšlím, co teď vyrobit, protože jsem koukal, že tady je zásoba součástek na trysky. A já se podívám, kolik přesně to po nás chce na malou trysku. 80. A my tam máme 2, 4, 6, to si počítám dobře, 6. 160, 6. No, něco dovyrobím. A udělám to podle receptu. No, něco tam naházím, uvidím, co to vyrobí. Tak a ještě vezmu celý pláty. Dovyrobím ještě kamery. Ty tam budou, jednu laserovou anténu nahoru. A další dám pak do toho, do lodě. Tu laserovou anténu, aby jsme to pak mohli tady odpojit, ten slučovací blok a odpojit, rozebrat. A přestavět, zase samozřejmě nemám barvy, protože jsem se musel relognout. Že hra maličko začala trošku zase bugovat. Se správně neukazovaly součástky, tak předek loděbe asi tady. Je to podle toho, jak to dálkové ovládání natočíte. Že tohle je dopředu. Doufám, vždycky to tak bylo. Tady bude předek lodi, nebo lodi, co to kecám. Satelitu, no až tak taková malá loď, když to bude hýbat samo. Tady bylo ještě trošku armor bloky někde. Tak nahoru hodím ten gyroskop. A můžeme se pustit na výrobu, nebo na stavbu trysek. Nevím čo, prosím. Gyroskop i proto, že budeme potřebovat tím satelitem třeba se různě natočit, aby třeba chytal víc slunečního světla. A taky kvůli tomu, že budou ty kamery, tím budeme muset trošku šmírovat. No, myslím, že asi základnu tam moc neuvidíme. Ale těžební stanici, myslím, že dalo vidět, že pak tady sednu do stanice a budu se moct přes ten satelit koukat do vesmíru. Nějaký ocelový pláty máme, takže tam asi naházím zrovna trysky. Takže abych to udělal nějak stejně. Byla tady jedna. No tak. Jo, zase to sekne. Co to bude se nepodruhý, ne? Neseklo? Ne, tak si to... Si to šedivý. Takže tak, ty budou...
Trysky do stran. Ne zas tahlecta. Tady další byl otočená takhle. Ty konstrukční součástky, trubky velký. Všechno, moc tady toho není. No až nahoru dostaneme ve Citeonu do vesmíru. Jo, ocelový pláty už došly. Bývá nám i vodík na dobách. Až dostanu to z Citeonu do vesmíru. Tak se nám začne těžit už. A ještě jsem musel něco málo dotěžit na Marsu. Aby to vyšlo. Už něco málo vyrobený, koukám, tady ještě jsou. No, ještě jich pár vyrobím. To nevím, jak jsou těžký, ty součástky trysek, ale... Všechny se... nevejdou. To nevadí. My tady máme, tady taky máme. Tady taky máme. Vezmu taky tuhle boční, a tady už se nevyšlo. Tohle bylo pěkný. Jsem mohl být mrtvý, koukneme se na ping, ale... 100... 40, 100... To je pod 100, 150, no. Trošku to lítá. Hodím tam všechno. Co tam bylo? Tohle a... Tohle? Asi se dobře pamatuju. Mně to zase nevágne. Že musím přepnout hlavně baterky, protože jsem je dal na dobíjení. Zatím to na dobíjení nechám. A to přepne zpátky. Tady chybí 43 a tady 80. Aha, to je taky chybí. Takže ještě pár bude potřeba. Můžu hodit sem, tohle sem. Doufám, že nedošlo železo. Došlo nám železo, tak já skočím ještě nějaký rychle natěžit. A. Asi to natočím. Tady jsem ještě těžící loď trošku upravil. Protože nějak zajímavě u toho ukazuje tu váhu. Nějak jsem to ještě se v tom... Nezorientuje to ukazuje tu váhu lodí, jako podle čeho to bere. Protože to tak zajímavě přibývá, když se těží, já jsem si udělal... Kolik váží náklad. Levo reaktory a vpravo, co mám natěžený. Když se v tom jedu vyznáte, podle čeho to ukazuje tu váhu, tak to napište, klidně do komentářů. Možná to jenom ve videu někde říkal, ale... To jsem já to neviděl, anebo o tom nějak nevím. Jednou jsem se tak těžil a tu loď jsem aktivně přeložil. A jsem zjistil, že už s ní nějak nevyletím. Z toho železa. 100 000, to mi mohlo stačit. Ta váha přibývá nějak málo. Podle mě měla přibývat jako rychlejc. Že musíte pak i do Citeony si dát display, kde to bude ukazovat váhu nákladu, protože tam vím, že se vejde náklad 10 000 tun. Takže podle toho to pak budu nějak brát. To kamení mám nějak hodně. Takže odsud vyletím.
robili. Myslím, že by to mohlo stačit. Au, au, au. No, kudy se leze ven? Pomoc. Aha. Bych to mohl. To je asi trošku předložená ta loď, zdá se mi. Nechci tohle z toho. Trošku fail, ale... Ono to nějak dopadne. To doufám, že jsi neurazím. No prostě jako... 61... tun? Nevím, co to váží. Protože ten náklad má 209 tun. Loď samotná měla určitě přes 50, si myslím. Nebo i s tím nákladem ledu, co je v generátoru. Já k tomu velice nerozumím. A pak na ten satelit dám zatím 4 solární panely. Uvidím, pokud to nebude stačit v kombinaci s těmi baterkama. Tohle to letě nahoru třeba. Pokud to s tím nebude fungovat s těma baterkama, až tak nějaký solární panely ještě přidám. Tady dal jsem ještě kameru na konektor. Jsem zjistil, že to vždycky trošku nefunguje. Myslím, že jsem něco urazil asi. Něco trošku vybouchlo. Počítač máme. Detektor taky máme. Časovací blok taky máme. Tak asi bouchly jenom trubky, jo. To se mě nevyložilo všechno železo. Trochu pomalej vykládá, nebo co teď? Předtím jsem to vždycky připojil a bylo to hned. Jsou mi nějaké novinky teda. Tak se podíváme, kde máme železo. Teď už je vyložený. Celá 6, jo, a kde? Aha, ono to zůstalo ve vrtačce. Tak jsem se to urazil. Tak se to z ní dostalo, jasně, už jsme doma. A myslím, že jsem si zapnul světla, ještě těžím potně. Takže už vím, kde to je. Z toho, co to vezmeme? Jo, nejde z toho šedokáme, tam zatím nechám. A trubky opravím jindy, na to nemám teď čas. Laser antény, kde pak je máme? Ještě bych mohl dodělat. Já koukám nějaký jináčí, tady dveře tady jsou. Co? Proč to má? To je z módu nebo co? Ne, není. Že tam je to bílý pozadí. Pak to mají oni asi nějaký nemocný. Je mu to je loď na... Nebo na malou loď mod, aha. Proto to tam taky až laser antény, ty myslím, že byla jde dole. Jo. Jednu, druhou a třetí. Aha.
To nemyslím, že bylo zase stačit suroviny na malou, nechci ty komponenty a jaký jsou částky trysek. No dobře, zatím to po. Střihnu, jestli to vyrobí. Tak součástky trysek už máme vyrobený. Nějaký. Ne. Rudetektor, ten nechci, ty mám tady. Jsem se trošku překlik. Maličko. Jo, velký ucový trubky tady chybějí. Já myslím, že jsme dal všude. Takhle, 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 tam. Těch 7 trubek. Nějaký součástky, které se nám zůstaly, to nevadí. Aha. Či vyrobím trubky. Tam vyrobit tohle to. Tady. Skla, tam je skla, jo. Aha. Přesunu kamení. A 5000 tun kamení, to je super. Když k tomu dá tohle, tohle, co nám zbyde, to pak použijeme na tu anténu tam. Tady jak je od nás daleko. Ten satelit, těžní stanici vypnu. Tady zapily taky nemám. Satelit 39, 31, takže to se vejde. Uvidíme, jak ten sloup s tou anténou udělám vysoký. Pokusím se udělat nějaký slušivý. Tak. Laser anténa tady. Udělám to takhle tmavý. Jo, a ještě tady musím dát ty dvě kamery. Už nebude takový problém. Redalko, máš nějaké vybavení, počítače a skla, jo, nám chybějí. To nalazím tam, než to je vyrobený. Tak. Vlastně jednu tu anténu musí dát, nebo do lodi naložit dvě. Že pak se ještě jedna vyrobí, jestli s tím poletí. Abych ještě jednu umístil na tu těžební stanici teda. Budeme taky potřebovat, tak. Ale teď se postaví ten satelit a anténa. Tady, že to máme, laserovou anténu. Ne, to nechci, skry prázdné. Naházím to sem. To jsem přesně nechtěl, jsem chtěl tohle. Tak, dám vyrobit 4 solární panely. 1, 2, 3, 4. Myslím, že asi potřebuji ocelový bloky nějaký, že to nějak nevyjde. Tady maličko uteče vzduch. Ale potřebuji to tady napojit nějako. Musím si
oranžovou. Napojíme. Jako provizorně to tu utvořím. Co jsem to nějak upravím asi. To nepadá moc dobře. Já už vím, jak to udělám. Přesně vím, vezmu si tohle. Jo, tak. Hodím si to tak. Co tady s tím? Vydám tak a tady dám tak. Korba tady sice protažená nebude. Udělám tam to takhle, potom jako zapravím těma špičatým, jo. Tři mezi tím a... Tam tady, abych to, tady mám jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A hře udělám anténu. Tak udělám jen takhle ten sloup. Tohle dodělám mimo kameru. Protože mi to zdá chvíli nějak to vymyslet, aby to trošku vypadalo. Myslím, že už to takhle bude docela dlouhý zase. Co ty soláry? Něco málo tu máme. Ty nový výkony mě stále dělají problém. Teď jsem se na to nekliknul samozřejmě ani. Jo, kamery ještě tady dáme. A když to stačí nebude, tak si pojď zase dají naskládat další. A uvidí se no, jak to půjde s tímhle, co tam je teď. No, co tam teď bude. Tak to je poslední a chybí nám celý pláty. Jak to? Když jsem dal vyrobit 4, ne? Jo, tam zdrželi ty solární panely, co jsem vyráběl, nebo solární buňky se jmenuje ten komponent, teda bych byl přesnej. Tak teď to máme. 35 nám mi chybí. Zase něco chybí. A nevím ještě, co tamhle s tou raketou. A on se to ještě vyrábí. Nevím, co s tou raketou, jestli mám nějaký využití. Tady dám dvě kamery. Ty toho moc nepotřebujou teda. Ale zatím ji nechám a... Vidí se. Když by se to hodilo, ten jeden přistávací, ten na přistávací plocha pro návštěvy třeba. Když nevím, na Marze stejně někdo z těch aktuálně hrajících někdo bydlí. Kdyby to nějaký hráči byli. Myslím, že nějaký z frakce. Petraniel tady byl, i krát dvě, ale ten se pak myslím, že nějak odstěhoval. Aktuálně tady je nějaký tady soukružítko, tady koukám.
Jsem si nabral, takže najdeme si kameru. Tadyčko, jak to je? Jsem jistý, jak to je otočený. Že to je otočený dobře? No, podíváme se přes to, přesto bych to neviděl přes konektor, asi nejspíš. Myslím si, jestli to vidíme přes tohle, ale... Kamera, zobrazit. A je to dobře. Musím to takhle přiblížit. Přední kameru tu přejmenujeme. A pak ještě přidám ten display. Máme tam ten prostředek, bych mohl přestavit na armor bloky a tam dát display nějako. Do prostředka určitě ne, nebo na kraji někde. No, vidím, co s tím vymyslím. Protože naskládat ty skla před tím bloky docela umění. Nějak to vymyslel, aby to trošku jinak bylo. Zajímavý, aspoň když ne hezky. Tím bílým to musí být nahoře. Tak a mělo by to být dobře. Nechci kamera dvě, ale... Zadní kamera. Takže satelit máme hotový, připravený. Jen ho vyneseme na svoje místo. Pak se s ním spojíme na dálku. Do lodi, než se poletí, se naloží další anténa, aby se tohle udělalo a tu poslední anténu teďka ještě postavím. Takže v dalším díle bude vyvezení to kamení, to naložím do lodi, vyveze se satelit zrovna s tím na své místo, kde se to představí a doletí se pak k té těžební stanici a to by asi mělo být všechno tak nějak. Abych to přestavil na žluto a přebarvil. A mohl bych. Udělám to žlutý tady. Neudělám, protože jsem si nevzal součástky na to. Nečekaně. Takže 50 plátů a konstrukčních 40. To 16 motorů, 30 detektorů. Detektorů 20 radiokomunikačních a 100 tam těch blbostí. Jo, to než to najdu mezi tím 20 a ještě 50 počítačů a 4 skla. Možná předělám ještě mimo kameru další dva montéry. Aby to byly ty 4, myslím, že by to už mohlo jít. Ty dva se mně zdají ještě docela pomalý, že pak takhle potřebuji něco vyrobit rychle. Ty anténu taky máme, spojit by se to mělo, když to je těch 39 km. Podívám se ještě, jestli píšou dosah přímo u toho, ale že to bylo méně než normální anténa. Nepíšou. No a pak si ukážeme, jak se to nastavuje. Podle souřadnic, že skopírujete koordináty. A pak se to vloží. Nesmíte to poplíst. Ty trvalý připojení se dá, no to si ukážeme v tom příštím díle, jak se to nastavuje všechno.
Takže pro dnešní díl to je všechno. Mimo kameru udělám, nebo dodělám ten sloup nějak k tomu. Naložím do lodě ty dvě lojzdrové antény, bo teda součástky na ně, dodělám tady ty montéry. A to bude všechno a v příštím díle, jak jsem říkal, si ukážeme to vyvezení satelitu, přestavění toho slučovacího bloku na laserovou anténu, doletíme na těžební stanici a tam se taky postaví anténa, jak se to spojí všechno. Těším se na vás u příštího dílu.